Ja! Já jsem Web Ninja a v dnešním dílu kurzu CSS si ukážeme selektory. Mám tady stránku, kterou jsme si vytvořili v kurzu HTML. Mám tady nalinkovaný CSS soubor a zde si budeme ukazovat jednotlivé selektory. Zde mám jednoduchý selektor podle HTML tagu. Další selektory jsou například třídy a IDčka. Třídy a IDčka jsou atributy u HTML tagu. Rozdíl je mezi nimi takový, že IDčko je jedinečné pro jeden jediný element, může se vyskytovat na stránce pouze jednou, kdežto třídy jsou takové hromadné organizování HTML tagu. Takže si ukážeme IDčko například na tomto odstavci. Tenhle odstavec by mohl mít IDčko první odstavec. A zde se nadefinujeme pomocí křížku a názvu IDčka. Speciální vlastnosti pro tento konkrétní odstavec. Například tento budu chtít zobrazit tučně. Vidíme, že pouze ten odstavec, který má nadefinováno ID prvního odstavce, se zobrazil tučně. Můžeme si vyzkoušet dalším dvou. Dát třídu. Naše třída. Tak a stejnou třídu mohu dát například mému odstavci. Tuto třídu se ve stylu definuji pomocí tečky. A budu třeba chtít, aby se zobrazily kurzívou. Tak, teď vidíme, že dva odstavce, kterým jsme definovali třídu, naše třída, se zobrazují kurzívou. Kromě těchto selektorů můžeme používat jejich vzájemné kombinace. Můžeme například definovat, že chci pouze odstavce, to si můžeme ukázat třeba tady, například pouze odstavce se třídou naše třída. Vidíme, že se nic nezměnilo, protože jsou to skutečně odstavce. Dalším druhem selektorů jsou selektory kontextové. To znamená, například pokud odstavec obsahuje v HTML tag span, tak tento span se zobrazí žlutě. Teď si definujeme v nějakém odstavci span. Tak a vidíme, že toto slovo je žluté. Můžu použít například i třídu. Žlutá. Tak a nyní jakákoliv třída, která se nachází v odstavci, je rozdíl, když udělám toto bez mezery, protože to musí být odstavec se třídou žlutá, než když to udělám s mezerou a nyní je to selektor všech objektů HTML tagů, který se nacházejí v odstavci a mají třídu žlutá. Dalším selektorem může být sourozenec. Například každý odstavec, který se nachází za odstavcem, to znamená, že je to jeho sourozenec. Je to dědičnost, proto jsou takové rodinné terminologie. Tak potřebujeme například, aby se zobrazil černě. Tak a nyní vidíme, že veškeré odstavce,
kromě toho prvního, ve kterém se nachází obrázek. Podíváme se v HTML souboru. První odstavec, který se nachází zde. Tak zrovna tady je to docela špatně vidět, ale když si ho odstraníme, nebo si ho dáme jako druhý, vidíme, že zůstal první odstavec takto zelený a všechny ostatní mají černé písmo. Když se ještě trochu vrátím k těmto kontextovým, tak můžu například určit, že se musí jednat o přímého potomka. Přímý potomek znamená, že HTML tak, vrátím se span, HTML tak span se musí přímo nacházet v úrovni pod odstavcem. Udělám názornou ukázku. Nyní mám span. Můžeme tuto třídu třeba odstranit. Vidíme, že span je přímým potomkem odstavce a tedy zůstává žlutý. Ovšem, kdybychom tady dali HTML tak strong, HTML tak strong, aby se to tady zobrazilo tučně, zde, a až do něj umístím HTML tak span, tak vidíme, že zůstal text černý. Je to z toho důvodu, že jsme si definovali pouze přímé potomky odstavce. Tak jo, tímhle bych ukončil tento díl. Jsem rád, že jste se podívali na tohle video a u dalšího hejja!